Pojďka dolů. Pojďka dolů a přináš nahoru. Pauli, you got the ball, guys!
Ježi Kriste, co to je? Slávo Jančíš. Maria Miki! Stop!
Rakák, tam máš zabránou míč? Ale jde! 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 Ale jde!
Thank you.
Jdeme, jdeme, jdeme!
počkej, no to ti ho, taky vole, to čeká na Ondru. Dobrý den. A volno, jo? Já jdu ráno. Dobrý klid. Venčo, dáme houby obalený. Já jsem školá. Oh,
mávání. Yeah.
Thank you.
Hold on.